Ahoj, já jsem Martin z nejrychlejší Tesla.cz a v dnešním videu si povíme, jestli ty elektromobily jsou opravdu tak drahé, jak vám všude říkají. Na internetu vám to říkají, v televizi vám to říkají, čtete to v novinách. Je tomu opravdu tak? To si v tomhletom videu ověříme, protože jsem si stáhnul tady ty dva ceníky. Je to Hyundai Kona, jak ve spalovací verzi, tak v elektrické verzi. A pojďme si bod po bodu projít ty ceníky a zjistit, jestli opravdu ta elektrická Kona je tak drahá. První pohled je to absolutně jednoznačný. Podíváte se do ceníku a i v té verzi Czech Edition, tak ta blbá elektrická Kona stojí 1 150 000. No mámo, to je strašný. Podívej se, tady klasická Hyundai Kona začíná na 400 000 v té akci. No jo, ale pojďme si ten ceník prostudovat trošku víc. To první, co si myslím, že je fér, je srovnávat rovný s rovným. To znamená, že nemůžete srovnávat holátko Hyundai Kona Start nějakým jednolitrovým motorem, nějaký TGDI, nerozumím tomu, co má nějakých 88 kW. A nemůžete tady to srovnávat s Konou Electric ve výbavě Style, která má 150 kW neboli 204 koní. No a jenom když si tam přihodíte tady ten motor a stejnou výbavu, která ještě není úplně stejná, to si řekneme později, tak vám to z těch 399 tisíc vyskočí rázem na 630 tisíc. Jenom tím, že tam dáte srovnatelný motor. Ale furt tam máme, řekněme, nějakých 500 tisíc rozdíl. A to je strašně moc peněz. Ale auto si nekupujete na první kilometr a pak ho vyhodíte. V autě trávíte určitou část vašeho života a podle nějakého průzkumu běžný člověk má auto 5 let. I ty automobilky většinou ty auta konstruují na 5 let, abyste si po 5 letech museli koupit nový auto a ten ekonomický koloběh fungoval stále dál. To znamená, že se pojďme bavit o nějaký dlouhodobý cenový náročnosti toho auta, který si koupíte. A tady přichází to zásadní, protože za těch 5 let najedete nějaké kilometry. Tak jsem vzal těch 5 let, který vlastně Hyundai dává záruku, na těch 160 tisíc kilometrů, což vychází nějakých 32 tisíc ročně zhruba, plus minus. Samozřejmě někdo najede víc, někdo míň, ale podle nějakého mýho osobního miniprůzkumu těch 30 tisíc většina lidí za ten rok ujede. Jo, jezdíte do práce, z práce, sem tam nějaký výlet, těch 30 tisíc v podstatě jakoby dáte. To znamená, pojďme se na to podívat, že za 5 let najedete 160 tisíc kilometrů a za těch 160 tisíc kilometrů musíte ale něco zaplatit. A teď přichází to důležitý. Protože když se začtete do toho ceníku, tak zjistíte, že třeba elektrická Hyundai Kona má akustický sklo, který klasická Kona nemá a ani se mi nepovedlo najít jako nějakou ceníkovou cenu, proto jsem vygoogloval nějakou, řekněme, průměrnou, která se pohybuje kolem 10 tisíc. To si musíte přihodit k tomu klasickému spalovacímu ekvivalentu elektrický Kony. To důležitý, který podle mýho názoru v zimě je naprosto nedocenitelný, je nezávislý topení. Taky se mi to nepovedlo najít u spalovací verze, ale
podle rychlého googlování na internetu to nezávislý topení, když si ho tam budete chtít namontovat od nějaký třetí strany, tak vás vyjde zhruba na nějakých 30 000 korun. A poslední věc, která je důležitá potom v tom ceníku, tak jsou blbosti jako vyhřívaný zrcátka, ventilovaný a vyhřívaný sedačky a tak dále, který u klasického spalováku nemáte. A musíte si zaplatit takzvaný příplatkový paket premium, ve kterém teda OK, dostanete o palec větší kola než u té Kony, ale máte právě v tým ty vyhřívaný zrcátka a tak dále, máte tam head-up display a blablabla. Takže ještě k té ceně, kromě toho nezávislého topení akustického skla, musíme přehodit i 50 000, který dáte za tady ten prémiový paket, který elektrická Kona už má v základu. To znamená, že k té ceně těch 630 000, ze kterých jsme vycházeli s tím motorem, který je ekvivalent toho elektrického auta, musíme rázem připočítat v podstatě 80 000. A hele, jsme na 720 000. Jasně, Marťas, furt to není těch 1 150 000, který dáš za tu elektrickou Konu. To máte pravdu. Ale pak přichází na řadu právě to, že za těch 160 000 kilometrů musíte jednak navštěvovat servis a musíte jednak navštěvovat i benzínové pumpy. A tady přichází ta pravá sranda. Elektrická Hyundai Kona má spotřebu zhruba nějakých 15 kW na 100 km, což pokud využíváte domácí nabíjení, tak vás stojí zhruba 30 korun těch 100 km. Podle VLTP, který víme, jak je, tak má Hyundai Kona s tady tím motorem spotřebu nějakých 6,5 litru. Já jsem to zaokrouhlil na 7, myslím si, že to je něco takového jako víc reálného. Což vychází, že na benzínu utratíte za těch 100 km zhruba 200 korun. To znamená, že ten rozdíl je zhruba 170 korun na každých 100 km. Když si těch 160 000 km vydělíte stovkou a vynásobíte vlastně těma 170 korunama, tak vám vyjde, že za těch 5 let ušetříte na palivu 272 tisíc korun. Pokud máte to auto aspoň trošku rád, tak byste každých 15 tisíc kilometrů měli měnit vlastně motorový olej. Výměna oleje podle ceníku Hyundai na Hyundai Konu vychází zhruba na 9 tisíc korun. Když si vydělíme 160 tisíc děleno 15 tisícema, tak nám vyjde zhruba 10 a nějaký drobný, pojďme to zaokrouhlit na 11. To znamená, že za výměnu oleje za těch 5 let zaplatíte 100 tisíc korun. U každého auta se musí měnit rozvodový řemen, jak se vám to potká, máte s tím problémy a tak dále. U těchto aut by to mělo být zhruba každý 60 tisíc kilometrů. To vychází plus minus autobus na 3 výměny rozvodového řemene, což vás vyjde zhruba za těch 5 let na 30 000 korun. Ale v autě máme ještě i převodovkový olej, který se musí taky měnit. Podle informací, které jsem vygoogloval, tak by to mělo být zhruba každých 40 000 km. Zase vás to vyjde plus minus na 10 podle toho, kde to budete dělat a tak dále. To znamená, přehoďme si další 40 000 korun za těch 5 let. A protože oproti elektrický Koně tady nemáte rekuperaci a musíte používat klasické kotoučové brzdy, které se samozřejmě sjíždí a musí se vyměňovat, tak si k tomu pojďme ještě hezky připočítat 4x výměnu brzdových destiček plus kotouče. Což je plus minus zase za 10, to znamená 40 000 korun. A teď to pojďme všechno sečíst a odečíst. Elektrická Hyundai Kona vychází v té Check Edition, kterou máte fakt jako nařachanou výbavou, na 1 150 000 korun. Úspora na palivu za těch 5 let mi vyšla na 272 000 korun. Výměna oleje jenom v motoru vychází za těch 5 let zhruba na 100 000 korun. Rozvody 30,
převodovkový olej 40, brzdy 40. Když jsem to sečet, tak mi vyšlo 482 tisíc korun. To je částka, kterou vy za těch 5 let ušetříte na servisních nákladech a palivu. To znamená, pojďme si odečíst od toho 1 150 000 těch 482 000. Vychází nám, že za to auto za těch 5 let zaplatíme 668 000 korun. To znamená, že my jsme o 50 tisíc levnějc, to znamená, že my jsme o 50 tisíc korun levnější než ekvivalent elektrický kony ve spalovacím světě. A to je právě to důležité, co ty lidi si vůbec neuvědomují. Vidí jenom tu počáteční částku a vůbec si neuvědomují, kolik zaplatí za těch 5 let na tom provozu toho spalovacího auta. A tady ty ceny se samozřejmě můžou hýbat nahoru dolů, protože ten olej, že jo, Franta si může vyměnit někde doma, že jo, nemusí platit tomu drahému servisu, ale já si osobně myslím, že v ten moment vám potom padá i ta záruka a tak dále. A nepočítal jsem do toho takový různý drobnosti, který s tím spalovacím vozem souvisí. Plácnu, svíčky, palivový filtry, filtry pevných částic a další věci, které souvisí s tou filozofií a vlastně celkovou údržbou spalovacího motoru. Taková třešnička na dortu je i to, že vlastně k elektrický koně dostanete i wallbox zdarma, což je strašně fajn, protože potom vám už nic nebrání k tomu, abyste mohli nabíjet ve svém domě. A nemluvě o tom, že všechny tady ty čísla, které jsem dopočítal, můžou být ještě nižší, pokud budete mít vlastní fotovoltaickou elektrárnu a tu energii, kterou využíváte na pohon svého elektrického miláčka, tak si sami vyrobíte a sami spotřebujete. To znamená, že už nezaplatíte ani za tu energii. Asi takový poslední faktor, který samozřejmě ne každý si uvědomuje a ho uznává, je to, že samozřejmě taky trošku pomůžete tady té naší planetě, že se nám bude líp dýchat, že nebudeme dechovat tolik prachových částic a celkově nebudete otravovat svoje okolí hlukem a čmoudem. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. Budu rád za vaše komentáře pod videem, samozřejmě like, ale to nejcennější, co pro mě můžete udělat, je dát odběr, protože pokud se mi povede nasbírat hodně odběratelů, tak budu moct začít oslovovat automobilky, aby mi automobilky půjčovaly na test auta a já vám mohl přinést testy různých elektrických vozů, které v budoucnosti budou automobilky vyrábět. Tak se mějte krásně a budu se těšit zase zítra.